Jsem tady zase a můžu rovnou pokračovat. Co tady mám teďka dělat? Jedu do BMBM klubu a něco tam budu řešit. To mám jít na tomhle fichtlu. Je Java 350, spíš 250 to vypadá, jako už nějaký velký motor. No nic, jedeme. Bravurně jsem se mu vyhnul, zabrzdím ručkou na motorce. Já chci toho zvednout. Ne, tady nebudu dělat žádný blbosti, prostě si vám takhle misi, tamhle se potom nažeru, vypadá to na zmrzlinu, to ještě jsem neměl. Promluvte si s vyhazovačem. Zmrzlina na 15 dolarů, to jsou nějaký hongkongský dolary. Ukaž. To je nějaký nanuk. Kaž se, tě přesvědčím. Počkej dovnitř. Got a message from Dog Eyes. You want to tell him you sent me away? Dog Eyes? Oh, sorry, of course. Come on in, sir. Vidíš, že to jde. Já si musím koupit jiný kaloty, tyhle jsou strašný. Benny je ve VIP oblasti, ať to každý vidí. Kde je VIP oblast? Co to bylo? Tam někdo letěl? Si zatancuju. No, tak to je celý tanec, co umím tohle. Je, mě se hejbou vlasy. No, tak jsem si zatancoval. A teďka hledám, já chci někam nahoru určitě. Hele, tamhle, puste mě, sakra, uhni. Maria. Tak jsem zase v tom pomalém módu, kde nemůžu nikomu proplesknout. Tě přesvědčím, že uvidíš. Promluvte si s hosteskou o vstupu do VIP oblasti, potom. Sam. Přesvědčím tě. I'm Tiffany. Tiffany. Nice to meet you. I'm Wei. Wei Shen. You're a karaoke hostess, right? Can you get me into the VIP room? Sure. Just come with me. Tak jdeme. You have a bit of an accent. Are you from around here? Yeah, originally, but you know, I was in the States for a long time. Oh, that's so cool. I always wanted to go. So, what's Benny like? Benny? You mean the manager? Yeah. Well, Benny's nice enough. He always makes sure you get paid on time. That's good. So, who does he Možná nemusím, ale chci. Let's go sing. Pojďme si zaspívat. Budeme zpívat na karaoke. Come on. Sing me a song. Tak já to pustím. Výběr skladby. Tak teď mě zavře YouTube. Nebo tady taky nebude hrát muzika u karaoke, to by bylo dost divný. Tak mě tady, já tady mám bude mučenou jenom jednu. Dobře. Se shiftem jdu dolů, jasně. Ono je to fakt bez hudby. Tak to je fail. A jde mi to. No tady jsou zrovna takový hezký písničky. Kvůli nějakým volovinám to člověk nemůže ani poslechnout. Jo, to je teprve solo. Ještě není konec. No, protože jak jsem říkal minule,
Tak to, že by mi ten YouTube tam nacpal nějaký reklamy, protože je tam copyrightovaný obsah, nějaký ty písničky, to by mi nevadilo. Jenže on se taky může rozhodnout, že to video zablokuje úplně všude a nepůjde vůbec nikde přehrát. Takže to by mi vadilo, takže to nemůžu riskovat. Tak, hezky, 98% na poprvý, to jde. Odejít. Co to měl být? I'm used to a little more. You'd be the person I'd talk to about that, right? Can I get a VIP room? Yes, of course. It's much nicer up there. Go ahead to the lounge upstairs. I'll get the room set up. No, tak konečně jdu tam, kam jsem chtěl. Snad. Tudy. Teď mám jít nahoru, ne? Tohle vypadá, že vede dolů. Ah, schody nahoru, dobrý. Byway. Bohem. Yeah. Tohle si pamatuju, to tady můžu rozmlátit, ale teď ne. Ale co pak tady někdo krát? Sošku, co to je? To je nějaký drak, ne? Nalezená sběratelská složka. Zase se do mě někdo naváží. Hey, Benny! Yeah! Some guy here wants to talk to you. Hey, hey, what can I do for you? I have a message from an old friend, Winston Chu. Winston? Well, this isn't such a good idea. I think you should leave. He wants you to know that Dog Eyes isn't your problem anymore. If he gives you any trouble, you let Winston know, and I'll take care of it, personally. You heard that, man. Get the fuck out of here. To jste měl říkat. Jo. Takhle teď. Leško jedna, ti tu pěšinku upravy. Tak ty půjdeš na mě zezadu. Dobře, dobře, já vám rozumím. Pojď sem. Musím vás takhle trošku zlikvidovat, lidi poslouchat. Co ty, ty bys mohl jít dolů, ne? Já jsem ho chtěl hodit dolů, ne, mohl tady cinknout hlavou. Pryč! Ty jsi taky zlej. Jo, ty půjdeš k rybičkám. O, sakra. To je bordel. Pěkně. Hele, já si tady vemu rybu. Jestli neumřu, protože já si umřu. Nově naučený kop. A přetáhnu tě rybou. Zkoušel něco a na rybu nemá. Pěkně, ale dostal jsem achievement. Slap in the face. Tady zůstal celý skleněný stůl, to je divný. No, pojď. Ty půjdeš do stolu. Dědek utíká. Čau. Ečko. Uniknout. Tak. A říkal jsem tady, že něco se stolem bylo. Sakra vedle. Ale ty se nemůžeš pamatovat, pod sem. Pojď, do stolu, sakra, tě nemůžu najít. Tak, to jsem chtěl udělat. Ale ty bys mohl jít, hele, tady do baru. Nechceš se napít? Hezky tam zaplul. Jo. Kaš, já pro tebe taky něco vymyslím. To jsem nechtěl, promiň. Zvedni se. Tak tě zvednu já. Tak to ne. To už bylo moc. Tak raz, dva, prásk. On se kreje, parchant. On ji zabil. To je budu muset zabít teďka všechny. Jo, tady odsaď jenom. Dobrý. Že jenom tyhle dva, on je víc tuhej, než jsem si myslel, že bude. Ale pojď tady. Tak. A ty, tebe šoupnu sem. Tohle bylo zajímavé. Sakra. Mi nevyšlo. Tak pojď. Tak. Co se mi líbilo, tak to zopakujeme. A ty půjdeš tady do repráku.
No je to. Ještě vemu rybu, to byla dobrá. Ještě živá. Dole na mě někdo čeká. O šanci. Já vám to tady asi trochu rozdupu. Svítící podlaha. On mi vyrazil rybu. To má kudlu. Já se potřebuji dostat trochu někam pryč. Ale tak daleko až jako do záhrobí jsem nechtěl. Dobře, tak teďka už budu opatrnej. Ty zajedeš do repráku. Ty zajedeš do druhého repráku. Já jsem nechtěl, promiň. Se stává občas. Tak teďka. No, nemusím se tady s nima párat, že jo. Jenže teďka už nevysvobodím rybu. No, už to stačilo. Tak kudy se dostanu dolů? Nějak jako lidsky. Tudy. Tady jsou další ryby. Tak, teďka pomalinku. Kam mám vůbec jít? Mám je tady vůbec zabíjet? Já můžu jít ven, ne? Co když půjdu ven? Tak tudy ne. Já musím stejně přes ně ven. Aha. Ale tudy. Co když to vemu takhle? Když se tady s nima nepáral. Tak to ne, tak já musím prostě rozsekat na hadry. Tak, ale už mě začíná deštvat. Tak už to máme nacvičený, víš, co máš dělat. Zarazit hlavu sem, tak a ty už tam rovnou jdi sám. Nejde. Si prostě bude vymýšlet. Takhle si se měl jít a měli bychom to bez práce. Jako by nevěděl, že to tak skončí. Já teda můžu... hopnout sem. Tak. Hele, já můžu jít za to. Co když to budu být tady? Není moc místa. Což by mohla být ale i výhoda. No pojďte. No pojď. Neumíš co? Nevíš, co teďka dělat? Já na něj nedošám. To je blbý. Jak musím ven, sakra. Tak takticky. A tak. Tohle nebylo moc taktický, ale dobrý. Jo, s nožem. Tak kdo půjde teďka? To vyšlo. Tobě to ale nevíde, ty parchante. Tak, můj nový kop. Ale teď to jsem měl vyčíhnutý. Tohle nebylo dobrý, pryč. To mě smradu, že nic nevidím. Jau. Tak to teda ne. Naposled. Já jsem měl asi víc hledat. Sakra, když oni mi tady uberou. Jsem měl víc hledat ty modlící svatyně, nebo co to je. Já ho dolů nehodím prostě. Já ho chci hodit dolů. Tak. Pěkně. Tak se mi to líbí. No. A teď já mám málo životnosti. Oni mi párkrát prdnou, tak mi nesmějí prdnout. To bude horší. Tak kde jste, hoši? Já ne, musím prostě takhle.
stejně mi flákne, já jsem v kombu, já nemůžu nic dělat. No tak to teď to taky nevíde. A já musím naházet tady do těch repráků. Tady ještě nějaký jsou někde? To je nějaký velký tamhle ten. Pryč! Ježiš, těch tady je! Ne. Tady už repráky nejsou. Tak to je bylo dobrý. Nějaký silný. No tak když jsem v kombu, tak na mě nemůže útočit. Tohle si pamatuju, že bylo těžší, ale že by to bylo takhle těžký. Teda ne. A hýzle jeden. Tam dole se zbavím jednoho. Zvedni se, tam na tebe čeká reprák. Tak. No jako Superman. Tak já neumím ovládat dvě klávesy, nebo já nevím. Pryč! Oni všechno kryjou. Pojďte po jednom. No, pomalinku hezky. Co se sem bojí? Sám se bojíš, co? Ne. Skudlou. Tak pojďte, sakra. Ne, já jsem si to už rozmyslel. Dej mi ten nůž. Jo, tak on stejně, on do sebe nenechá. No tohle to teda. Co já s tím budu dělat? Já vás se tady vykašlu a jdu rovnou dolů. Já mám jít za tím dětkem, který se bude schovávat na záchodě, předpokládám. Že teď se tam nedostanu. No tady najdu osamocenýho člověka a ten jediný je normální a není to gangster. Ty, z tebe vyklepu nůž a zaříznu tady. Dej sem ten nůž, dej ho sem. Hajzli. Kde je ten nůž? On z něj nevypad. Hajzle, dostaneš, ty taky. Já se potřebuji dostat tady z toho, sakra, tady nic nevidím. Tak. Tady něco leží, já si to nemůžu vzít. Do prčic. No tak já se tady snažím sebrat blbej nůž. Ne. Prostě ne. Dobře. Chtěli jste to? Po jednoho, po druhém vás tady zlikviduju. Teďka na to půjdu jinak. Tak. To jsem sice vůbec nechtěl, ale dobře. Tohle byl asi můj plán, přijít sem a nechat se zbít. To jsem přesně nechtěl, aby se stalo. Ach jo, to ovládání mě nemá rádo. Já jsem chtěl přijít, vzít ho a narvat ho do repráku. Ale na to nesmím běžet. Tak, hajzle jeden. Jsi zadu hezky, jo. Jsi myslel, že ti to vyjde, ale nevyšlo. No, šoupni ho tam konečně. Pryč! Už jich jenom milion.
Musím takticky. Ty. To je zase moc taktický tohleto. Tak, to už je větší taktika. Nic ho nemohu dodělat, protože jsem byl v akci. Nevíde, ty barchante. Tak pojďte. No teď mám plnou životnost, jo. On snad dobejvá za to, že je zabijím, nebo já nevím. Tak co? Pojď. Tak, ručička z kloubu pryč. Nezbyl si tady náhodou sám. Aj, zle, jeden. Jsi naporcovaný nahromadě s těma ostatníma. Tak. A mám plno. Takže to nejde. Ježíš, tady jsou další. A tenhle nějaký velký. On se nenechá sebrat. Nech mě. F. Jau. O, to bolelo. Počkej, ten, co se tady zorientuju. Do záchoda s tebou. Do záchoda! Já to nestih. Tak. Pěkně. Ty taky. Ne, ty jsi silnej. Jsi silnej nejde. F, musím si připravit F. Jak to, když jsem to stih? Podvod. Cože? To mi chcete říct, že to mám dělat zase celý znova. Tak to přehnali. Doteď jsem byl hodnej. Teď budu zabíjet jenom furt. Jak mi prdnul. Tak do stolu a pojď ještě. Já vím, že žiješ. Budeš si tady poslechnout hudbu. Tak. Nevyšlo ti to, co? No to by taky ne. A půjdeš sem, jsi nějaký moc tlustej, radši tě tam narvu, ať od tebe mám klid. Se kryjou, jsem asi slabý ještě furt. Tak hlavu do země hezky. To schytal někdo úplně jiný. Jo, to je pěkný kop. Už se nezvedej. Tak. A šláp na nohu, pěkně. Sakra, co to bylo? Jsme dostali v obásy. Jau. Dobře, tak tě nechám, počkám si tady na toho druhého blba. Zvedni se. Co on tady zkouší? Půjdeš tady za skříň? Nepůjdeš. Už se zpamatoval nějak rychle. Tak, ramínko hezky. Ty nečum. Jo, hezky skočil. Přesně na rostu. No to ale nevadí, jak tak koukám. Ale krvavý je pěkně teda. To je pěkná bitka, ale tady si vemu tu kudlu konečně, když je klid. Budu to vyřídit na ty záchody. Což bude horší, tam je ten bosák. Co já s ním vyvedu? To musím zmydlit normálně. Nesmím ho chytat, jinak chytne on mě. A když už mě chytne... Musím dávat bacha. Tebe můžu chytnout a narvu tě. Nenarvu, já ho nemůžu chytnout, když mám nůž. Nechte mě. Zařežu tě. Jau. Sakra, už mi došel nůž. Tamhle ty doufám zůstanou ležet. Zůstaňte ležet. Hele, chtěl mě čapnout, ale nevyšlo mu to.
Já se potřebuji zbavit ještě tebe. Do záchoda s tebou, tak. Vše po něm. Není Parchant. Teď už je po něm. Hajzle. Tak ještě tě skopu. On chcíp. To si říkal bosák, jo. Sakra, já vypadám. Dětku. Relax, Penny, I'm not gonna kill you. Okay. Just listen. Okay. What do you want? Just what I said. Winston wants to be your friend. And what about Dark Eyes? Not your problem. I hope you're right. For my sake. Can I go now? Of course you can, Benny. Dalo mi to trochu zabrat. Se musí prostě takticky bojovat a ne do nich řezat jak do pytlů s bramborama. 5000 jsem dostal jenom. Hlášení, telefon na Tiffany. Přidány nový písničky, který stejně mám vypnutý. Ale můžu si něco vylepšit. Takže já si vylepším. Co pak tady máme? Co je tohle? Kop s otočkou srazí nepřátelé k zemi. To chci, ale tady bych mohl mít úder pro složení nepřítele. Jo, to je tohle těžký. Takže chci tady to. Já to nemůžu mít. Jak to, že ne? Dejte mi to. Já jsem byl na něčem jiném, já jsem byl na tréninku. No nic, tak tady. Překvapí vás, měl zamčením nepřítele a stisknutím hlavy všechno přetočíte dozad. Co je tohle? Neozbrojení nepřátelé působí menší zranění, jo. Tak, Raymond, za hodinu se sejdeme někde. Já jsem to nestihl odmáčkat. Co když nechci? Něco se děje. Redmond, to je kdo? Vypadá jako Polda. How are you doing? How am I doing? Fuck, Raymond, where do I start? There's a civil war brewing in the Sun on Yi. Winston and Dog Eyes escalated practically every day. Don't you read my fucking reports? I mean, you personally. How are you doing? Look, Raymond, I gotta get back. Your state of mind is important, Wade. It's important to me, it's important to how you do your job. Fuck you. I do my job just fine. Well, that's for me to decide. You mean Pendrew. Pendrew assigned me as your controller. And listen, Wade, Pendrew may not be concerned about you, but I am. I know you have a personal stake here, but this cannot be a vendetta. We're cops. There are rules. You're a cop. I'm an undercover cop. The rules are different. And you're fucking concerned about me? You are an officer of the law, Wade. Same as me. We are not the same. You understand? We done? Yeah, we're done. No a tohle mi přijde zase v pohodě, než tam ten druhý. Jasně, to vím. Nemůžu někomu zavolat, tady mám to hlášení akorát navíc. Mě nezajímá. Tak. Tady si můžu naučit novej kop. To asi zatím nechci, ale já tady mám zase jenom policejní mise. Ale co je tohleto? Zátah na drogy. Něco policejního, to ale nechci.